Krásný dobrý den. Je tady Foodcast, už 27. epizoda, kterou společně táhnu s Kubou podaným. Ahoj, Uho, čau. Davide. Dneska tu máme i hosta. Máme tady hosta, který není vidět samozřejmě v audio ale není vidět ani na YouTube, tedy na videoplatformě, protože je tady s náma dneska termín zjevné pochybení. Dobrý den. No se jsem chyboval. No a my si, ho, my si tady ten termín dneska taky trošku probereme, o co tam jde, jak se na tohle to nahlíží, aby jsme tak všichni cca podobně věděli, jak to třeba i v tom studiu občas hodnotíme. Jo, ještě taky vyhodnotíme si na úvod Láďu Hampla a jeho výsledek z minulého víkendu. Mm -hmm. Z uplynulého víkendu, abych byl úplně přesný. Osm zápasů trefil pět jedniček, takže pět přesných typů, hodně slušný. A celkový kurz měl 10,9. Když se podíváme na naší tabuli, znamená to, že je aktuálně na Bedně, konkrétně na třetím místě, a přeskočil našeho redakčního kolegu Tondu Rosu o 7 setin. Náct. Jo, 7. 7. Hm. To na 10,83, Hladě Hampel 10,9. Ale ve hře je ještě Kuba Děkan, ano. který taky ještě může promluvit do pořadí Má na naší tabuli, protože jemu jsme nezapočítali dohrávku, pochopitelně. Sparta Slovácko, zápas, který byl minulou před minulou neděli v tuhle chvíli už odložen. No a tak Kuba Děkan může svoje skóre vylepšit, pokud trefí Sparta což byl jeho typ, tak ještě může pořadím naší top trojice zamíchat. Ano, jsem zřejmě má to rozjetý taky docela slušně. No, eh, já bych se tady jenom vrátil, my jsme byli včera spolu ve studiu, dneska je pondělí, tak jsme byli včera ve studiu eh, na zápase Slávě s Baníkem a všiml jsem si, a nejenom já, ale i pozorní eh, diváci... Tvých ponožek. To taky, to taky. Osaka. Ale hlavně si všimli toho, že tam na začátku studia přišel takový mírný, mírný, zájezd jako do mě od tebe, což já jsem si vždycky myslel, že jako budeme tady nějaká taková ta pomyslná linie jako Foodcastu a O2TV, že tam to budeme řešit trošku jinak. Tahle ta linie teda tím včerejškem byla překročená, takže jak se říká, odveta je na celém světě a za oplácení mě už teďka nikdo takhle ve studiu žlutou kartu nedá. Takže, Davide, můžeš se těšit a nechám ti teďka možná i nějakou dobu, víš co? protože má ta nejistota samozřejmě nejhorší. Je nejhorší když nevíš, ten, to přijde. No, právě, takže, já si a, počkám. A, a, vadilo ti víc, že jsi 12 x prohrál se Sláví a s Boníkem nebo Pokémoni? <laughs> ne, ty Pokémony byly dobrý, já jako vlastně měl Pokémony rád a teďka je sleduju jako s dětma zase, jo. Ale já jsem si teda samozřejmě jako mohl něco připravit už na dnešek, nicméně uh, přijel, jsem by pozdě, přijel jsem mnohu pozdě. A přijel jsem mnoho pozdě a už se mi prostě nechtělo, takže uh, jsem to vlastně i takhle jako z pohodnosti určil tak, že možná ta nejistota pro tebe bude na nějakou dobu horší. Těším se. Jo, jo, vidím Pěším to. Se. Je mi to jasný, že to přijde jak boomerang, ale se to vrátí. No tak pojďme, máme tady zase pár témat, která se odehrála, ale ještě bych se zpětně vrátil něčemu, co není ještě už úplně aktuální, ať to je teda z minulého týdne. My jsme byli spolu na zápase Ligy mistrů, Viktorka Plzeň, Barcelona. To je dost, že jsem tě taky vyvez. Jo, jo, díky táto. Ale já bych se chtěl hlavně bavit teda o té Barceloně. Myslím, že o Plzni ohledně ligy mistrů toho bylo napsáno a řečeno spoustu, ale něco tam zaujalo, Barcelonu jsem samozřejmě viděl mnohokrát, jak hrála, víš, co ty hráči umí. A když jsem to viděl takhle opravdu naživo, tak tam občas vidíš ty detaily, hlavně toho pohybu těch hráčů, toho, že oni mají míč, klidně jsou i ve stojatém postavení vůči soupeři, tedy vůči Plzeňákům ale takový ty mikropohyby, co oni mají, tu dynamiku toho těla, kterou, u který vlastně ty jsi si hrozně nejistý jako soupeři, nevíš, co ti udělají a hlavně víš, že ty takovýhle fyzický a dynamický dispozice nemáš, abys vlastně to dokázal eliminovat. Tak to, když jsem viděl, tak si říkám, hele, v té Barceloně z naší ligy, potažmo i z té mládeže, si myslím, že prostě tam dlouhou dobu, hodně, hodně dlouhou dobu nikdo nemůže být. Protože ten rozdíl je opravdu obrovský. A to to není věc, kterou si v 15 řekneš, musím s tím něco dělat a jakože to natrénuješ. To už je prostě v tobě od malá, jak jsi vedený, jak ty hráči uh, mají ty tréninkové dávky a i to jiný vidění fotbalu a musím říct, že to na mě udělalo velký dojem a nelituju ani jedný koruny, kterou jsem za to dal, že jsem se na to mohl podívat. Já přemýšlím, kolik ti to stálo. <laughs> Protože vodvo si měl, parking si měl, piva si měl. Nealko. Neženýroval se teda. Možná teď pozemský je pěkně v mínusu, po vševě. návštěvě. Ne, to byl Heineken, sponzor Champions League. No, každopádně hodně si jich popravil. Stejně jako já jídla tam. A jsem obědval. jak říkám, měli tu jediný investovaný koruny. Jo, Barsa, jak říkáš ty, taky v televizi člověk viděl několikrát byl jsem vlastně i na dvoj zápas se Sláví v Champions League, to bylo ještě za Lea Messiho, teď to je trošičku jiná Barcelona, ale která vlastně má založenou hru na úplně stejných principech, jenom tam není Messi a místo Messiho ho hraje Rafinha, pravý křídlo, ale jak říkáš ty, no, ten pohyb úžasný. já si vybavím přesně Ancu Fatiho, takhle jak si v uvozovkách namazal na chleba Libora Holíka, v prvním poločase, měli jsme to krásně pod náma, naznačil, že půjde za něj, odskočil si, holík za nohy na ramena, pelášil po pěti metrech, zjistil, že Faty tam není a ten si odskočil, byl úplně sám a šel jeden na jedna. Krásná situace, pohyb nádherný a za zápas s Barcelonou bych Plzeň chtěl pochválit určitě, protože to byl i nejlepší zápas Champions League, jednoznačně výsledek 2-4, no, jestli odpovídá úplně nevím, protože Plzeň se vytvořila jako asi i víc šancí než hmm. na dva góly jenom Měla expected goals větší než Barsa To taky asi může říct málo kdo. A byl to sympatický výkon. Hmm, rozhodně, rozhodně. A jak říkáš, ty hráči, právě tam Gavi Tore, jak si říkal Fati, nebo právě Rafinha třeba u toho jednoho gólu, jak se tam ve Vápně krásně uvolnila. A nahrál to Torresovi, myslím? Tak to bylo, to bylo fakt skvělé. Ferran Torres to bylo fakt skvělý. A když jsem takhle viděl i tu, když řeknu tu první půli, tak u Vulkanovi a Pilaře jsem viděl, že jsou to hráči, který těžký říct, že se technikou můžou vyrovnat, ale byli jim tak jako nějak nejblíž. U Vlkanovi jsem zase ocenil to, že on se nebál, ano, někdy něco nevyšlo, ale on byl ten, který jako dokázal trošku nahlodat tu barcelonskou defenzivu, kdy u nich si viděl, když některý hráč dostal míč, takže oni jako vlastně šli si pro ten míč často najisto že věděli, že jsou prostě jako fyzicky a, tu dynamikou tak jindy, že si prostě pro něj jdou a že mu ho vezmou, pokud on to nenahraje někam, někam dál. Takže jenom bych řekl, že Vlkanová a Vincapelař byli schopní párkrát jít do nějaký kličky, která jim vyšla a udělat tam něco trošku jinak, než, než čím se vlastně Plzeň zbytek zápasu prezentovala. Ještě jsem se teď vybavil jednu věc. Podle mě Ter Stegen dozehrával. Stopeři daleko od sebe, roztažený Možná na rozích Vápna. Zbíhal si dolů pro přihrávku. Defenzivní záložník, teď už nevím, jestli to byl Kesie Gavi nebo, Myslí, Gavi. Já, nebo myslím, Tore. To A byl vlastně pod tlakem jednoho z plzeňských hráčů, měl ho na zádech, byl vytočený, že vlastně bude přihrávat doleva, když se koukal na, na Stegena. A Plzeňák nějak to tak trochu jako tušil, anticipoval dopředu. Šel tam pohybem, jenže Gavi není pitomec, nedal to po zemi, ale hodil to lehce na tou nohou. Jo, jo. Takže presující třeba Vlkanova to mohl být, tak byl naprosto bez šance a Barsa valila. Jenom takovýhle drobný detaily, jako že to nedáš po zemi, ale to zvedneš, aby to nemohl chytit, zabránit tomu. Fantastický. Přitom kdyby tam, jak říkáš, ten plzeňský hráč takhle nešel, tak by to dal po zemi. Tam vlastně. je právě vidět to, to rozhodnutí toho momentu, že on vnímá to riziko, kde vlastně ho dokáže eliminovat a samozřejmě technicky to zvládnou. No, o tom se asi úplně nemusíme bavit. Hmm. No, uh, Plzeň nebyla nejhorší v mistrů. Horší byl Glasgow Rangers, oba dva týmy uhráli 0 bodů, ale Glasgow mělo skore 22 Plzeň je 5-24. Slavia, konferenční liga. 8 bodů, třetí místo ve skupině se Sivasem, Skluží, Balkány. Všichni čekali, Mnohem víc. Já jsem se tě už včera ptal, jak jsi to viděl, protože padaly po vypadnutí na internetu fráze jako zklamání, selhání, ostuda, blamáž, propadák, a teda což vlastně určitě jako je. Hmm. Na druhou stranu, v posledních letech v evropských pohárech hrála velmi dobře a jen si vybrala hlubší rok. Hluší. Hluší. Hmm. Jo. Ale ty očekávání byly velký, myslím si, že nejenom od hráčů, ale samozřejmě od vedení, ta skupina byla nějak nalosovaná a myslím si, že většina tak nějak jako počítala s tím, že Slávě postoupí i vzhledem těm papírovým předpokladům, ale to je fotbal, no. Tak jako kdyby to všechno bylo narýsované, tak jak si to uděláš po losu, tak na to nemusíme úplně koukat. Slávě zklamala v efektivitě, protože střel měli tuším nejvíc z celé konferenční ligy, tak nějak, nějak si to vybavuju, ale je, je střela a střela, no. Záleží, do jaký pozice si ji vypracuješ a, a jakou ta střela může mít nebezpečnost a slávy, to tam prostě nepadalo, nebo nebyla schopná asi nějak jako kreativně ty pozice vylepšit do té střely, aby byla větší šance na to, že budou skórovat a, a to je samozřejmě stálo postup. Uh -huh. Co Slovácko? Sice poslední místo, těžká skupina, NIS, KELM, Partizán, ale jako sympatický výkon, sympatická hra. Kluci si oskoušili něco, o čem určitě snili. 100% nalitujou. Mě teda za ně jako hrozně mrzí, že si venkovní výjezdy neužili v NIS a byli hledě fanoušci. Hmm, hmm. To může a může vlastně se hrálo že jo, no? prázdným hmm. Ale vlastně na tohle to samozřejmě musíme koukat trošku jinak, než, než jsme třeba jíka zmiňovali Slávy, protože Slovácko ušlo za ty poslední dvě sezóny obrovský kus cesty a tohle to pro ně bylo tak jako třešnička na dortu a musím říct, že v těch zápasech nesklamali. Vlastně si říkám, že některé ty zápasy jestli prohrál neskušeností, ale to se vlastně úplně říct nedá, protože ten tým ty zkušenosti má, ale tam jsou zase asi evidentně ty zkušenosti z těch evropských pohárů, z té změny uh, liga, na kterou si zvyklý a potom z něčeho nového. a těch bodů mohli mít víc, ale obecně si myslím, že to byly sympatické výkony a i Slovácko si myslím, že s tím jako rozhodně není asi extra nespokojený. Když už jsme u těch evropských pohárů, já ti naházím pár věcí z Ligy mistrů. Skupina A už je dohraná, stejně jako skupina B, C a D a dál. Každopádně skupinu A vyhrála Neapol před Liverpoolem. Ajax třetí, Rangers čtvrtý místo, se asi čekalo, Neapol Liverpool, hmm, hmm. ale Neapol vypadal jako velmi dobře. Hmm. V Hlavně stupině. ten voj zápas s Ajaxem, tam si myslím, že ukázala velkou sílu a ve finále ukázala i slabiny Ajaxu, co se týká nějaké defenzivy, protože uh, tam často byly vidět docela uh, velký chyby, když to řeknu. Uh, ta uh, Nizozemská liga je, je trošku braná samozřejmě jako ofenzivnější a jak tady šel opravdu do velké konfrontace, si myslím, že s velmi dobře hrajícím týmem, když vezmu právě tu Neapol a ta dokázala trestat. Tam fakt jak jsou byli mladí kluci často na trávníku a občas to vyhodnocování situací si myslím, že nebylo úplně ideální a Neapol je silnější tým, dokázali prostě papírově to potvrdit a v těch zápasech docela jasně zvítězili. Bčko, první Porto, druhý Brugy, si překvapení celé skupiny. Třetí Leverkusen, čtvrté Atletico Madrid. Leverkusen stejný počet bodů jako Atletico, lepší vzájemný zápas. Adam Hložek a Patrik Šik si tady na jaře zahrajou Evropskou ligu. No a Brugy se postarají o obrovské překvapení základních skupin. Nikdo to asi nečekal. Asi největší překvapení. Hmm. Jo, jo, no, tak Leverkusen tam samozřejmě doplatil na to, že jsem absolutně nepovedl start obecně do tohohle ročníku, nejenom Ligy mistrů, ale i, i Bundesligy a, a nakonec jeden z favoritů na postup. Pro ně ještě dobře, že nakonec skončili alespoň třetí a jdou právě do té Evropské ligy, což je dobře i pro Patrika Šika a Adama Hloška. Hlavně pro Adama Hloška, že bude sbírat další zkušenosti na evropské scéně. O víkendu první gol Bundeslize, jen tak dál. Cčko plzeňská skupina, první Bayern, plný počet bodů, 18, skore 18, 2, to jsou nechutáci. Druhý Inter, třetí Barsa. Čekal jsem to pořadí prohozený. Druhá Barsa, třetí Inter. No, vlastně před tou, když se ta skupina nalosovala, tak se tak nějak jako říkalo, že, že ten Inter by asi měl být za Barcou, i co se týkalo nějakých uh, šancí, s kým by možná mohla Plzeň nějaký bod získat, takže asi ty předpoklady uh, byly takhle, ale uh, Těžká skupina i, i, i pro ně. No. Mně se líbí, jak Bayern je v krizi a pak nestratí ani bod takovýhle skupině. Dostane no, dva góly. Taky je to, musím říct, jako pohádka sledovat v tom, jak, jak jsou to prostě stroje. No. Fakt jako stroje a že tam úplně nevidíš takový to, že by mohli extra, extra zaváhat. Přijde mi to všechno od nich jako tak jako dost, dost prostě nalajnovaný a oni z toho dokážou držet. Nemám o ně stranách ani v Bundeslize. Až zase půjde do tuhýho, tak zapnou na jaře, udělají sérii, 8 zápasů bez ztráty bodů a budou v klidu. Skupina D, nejmín sexy pro mě, Tottenham vyhrál uh, druhý Frankfurt, třetí Sporting, čtvrtý Marseille. Hmm. To je hmm. taková jako evropská liga skupina. Hmm. Hmm. Tam se mohlo stát tak říkat cokoliv. Hmm. Ečko, Chelsea první, AC druhý, Salzburg třetí, Dynamo Záře čtvrtý. Asi podle předpokladů. Hmm. Uh, Fko, Real, 13 bodů, Lipsko 12 bodů, Šachtar 6, Celtic 2 kousky. Taky. Všechno běželo tak, jak mělo. A třeba Šachtar, myslím říct, že některých těch zápasek se mi hodně líbil, to svojí odvahou. A hlavně jak, pan Mudrik. Jo, jak, jo jak, obecně i z té rozehrávce, jak oni se snažili fakt, ten byl nejenom jako Prah nakopávat i pod tlakem, ale, ale bylo vidět, že tohle je to něco, co chtějí hrát a často jim to dost vycházelo, hlavně třeba zápas s Reálem, musím říct, ten začátek jsem byl hodně překvapený. Takže Šachtar přes všechny ty peripety, které samozřejmě tady ten klub má, tak musím říct, že to vlastně jako úplně nebylo špatné vystoupení od nich. Já jsem zvědavý, kde skončí Mihail Mudrek, který o pořádně vědět. Hmm hodně zajímavý hráč pro přestupový trh, buď teď v zimě, nebo v létě. Skupina G, první City, druhý Dortmund, podle očekávání třetí Sevilla a čtvrtá Kodaň. Hele, oni mají tři body, dali jeden gól. Podle mě jako srdce fanoušků fanklubu defenzivního fotbalu zaplesalo. Hmm, hmm. To je velká frajřinka. Ale taky podle nějak jako papírově to se vyšlo tak, jak mělo. Poslední skupina H, první Benfica, PSG na druhém místě, třetí Juventus čtvrtá Haifa. Benfica, Juventus, upále, počkej, a Juventus tři body. Na, Krize? Grande Paolo. Krize? Mm, no, asi mm. jako jo, no. Je tam nějaká marotka, ale jak... když se podívám na soupisku Juventusu, tak z toho nemám úplně jako Strach. skvělý pocit. No. Mm. Bývaly lepší, nabytější, nepříjemnější, vyrovnanější, nebezpečnější. Mm, hezky. Vyhrajou Evropskou ligu? Ne. Dobře. To hrá někdo jiný. Mhm. Mm Z Londýna. Dobře. Arsenal. Hele, jdeme zpátky. jdeme zpátky k nám, protože tady se toho dělo opravdu jo. dost a skočíme rovnou na zápas Plzeň Sparta, kde Letenčtí zvládli po xxx letech vyhrát. Je to 11 let? A já jsem rád, že už nebudu muset od Honzy Homolky slíhat, že naposledy jsem tam vyhrál já to ti vůbec nepřipomíná, ale ne, já co jsem to vždycky to říká, lidem. no jasně, no tak... <kly> já jsem taky rád. Jsem rád, že už a... to nemůžu se slyšet, protože ve finále je to jako hrozně dlouhá doba a ono uh, jako možná fajn si na to takhle vzpomínat. ale když to potom jako slyšíš pořád, tak už si vlastně říkáš, že uh, v té Spartě jsem strávil jako opravdu dlouhý kus své kariéry a bylo to takový frustrující, musím říct. Hmm. Na vystě určitě všichni předhazovali, jestli nahrál na góly v tom zápase, že Jasně, jo? Jasně, a jak ještě, že jo, ty? No. na Kvejkeho. Už se to nikomu to bylo, myslím, že Kvejkemu? Kvejke. Asi to máš telefon. No takže uh, Sparta zvítězila a tak, jak se jí vlastně dávaly větší šance v derby, tak teď jsem tak nějak uh, kolem sebe slyšel, že to bylo naopak, že Spartě nikdo nic moc extra nevěřil a ona to dokázala zlomit konkrétně její kapitán David Pavelka, střel ten vítězný gól. Mně ale... se líbilo, jak to zhodnotil. Že konečně sklopil nárt. Jo, jo, jo. No, si... kriticky... Asi evidentně. Taky dobře. si možná něco přečetl ze sociálních sítí, ale ve správný moment ho sklopil pro Spartu a musím říct, že ale mě překvapila samozřejmě Sparta tím rozestavením v zápase a tím, jak to zvládla praktikovat. A v podstatě, když vezmu hlavně třeba tu první půli tak tam, kde byl míč, tak tam by většinou přišlo, že prostě byla převaha Sparťanů. A že Plzeň se s tím úplně nedokázala vyrovnat. Myslím si, že někdo po zápase, už nevím, kdo to byl, možná byl trenér Bílek, že s tou variantou možná i trochu počítali, že by se mohla stát, že se na to, že jako to měli v hlavě, ale na hřišti si myslím, že se s tím úplně hráči jako vyrovnat nedokázali a Sparta. Spartě se tenhle ten tah povedl, ať si myslím, že to nebude úplně jako topová varianta trenéra Priského, tak v tom tu chvíli to byla vítězná varianta a Sparta právě dokázala prolomit tu nepříznivou sérii. Sparta si ustoupila z toho, co chtěla hrát, nebylo tam tolik kombinací rozehrávky odzadu, bylo to jednodušší v defenzivě, ale o to víc týmovější, semknutější, cítil jsem ze Sparty takové jako oheň odhodlání, jak kdyby ta facka v derby a přestávka další víkend jako hrozně prospěla, že si kluci třeba vyčistili hlavu, přišli na jiné myšlenky, neměli tam ten zápas, měli další rozestup mezi zápasama a prostě se to nějak jako sedlo, i když Brian preske snad zmínil po zápase, že s tím rozestavením 3-4-3 přišel až během úterý a od úterý začala ladit svůj mančaft na sobotu, asi se jako dá, evidentně, hmm. tohle, to, tohle to zvládnout, všechno v relativně krátkém časovém úseku, ale sedlo si to a Sparta byla jako fakt nepříjemná, jeden hráč vedle druhýho a vlastně ten její výkon se mi líbil a potřeboval něco podobného, si myslím, odrazit se od té hrubé práce, od té špinavé práce, která ti třeba úplně nevoní, Moc se mi líbil Tomáš Fančera, který možná obětoval kus sebe, svého ega, pracoval, byl všude, i když hrál na pozici pravého křídla, pravého záložníka v defenzivě, pokyny plnil skvěle a byl takový jako vlastně pro mě motiv překlopení toho celého herního stylu a projevu jsem viděl, byl to odraz v jeho výkonu. Jo, já si s ním Čváňou vzpomínám, když jsme byli spolu v Jablonci, tak když jsme hrávali třeba hru na celé hřiště, tak uh, jsem měl třeba čvání v týmu, který byl jako hrtový útočník a, a začali jsme nějak kombinovat a on si furt jako chodil níž a níž a byl třeba těsně u stoperu a říkáme Čváňo, jsi útočník, běž dopředu. Ne, já tvořím. Aha. Já tvořím. <laughs> jako, no to bylo pěkný, on jako se umí odskočit s tím míčem, nebo... Uh, technicky vybavený dobře. Blbý bylo, že potom, když jako to něco vytvořil a dostali jsme to třeba do liny, kde šlo na center, tak on už potom to nedotvořil do toho vápna. Tohle byla přesně situace z prvního poločasu. Vybavuju si Byl vedle kuchty, skoro ve, jako na pozici hrotového útočníka, najednou šel do hloubky. Balon se dostal do levého křídla. Hraslín nebo, nebo Jarda Zelený se koukali do vápna, že budou centrovat a tam byl kuchta. A koukám, kde je Čvančara. A ten byl někde vedle Pavelky na pozici defenzního záložníka. Tvořil, no. Tvořil. <laughs> Tvořil, ale jo, asi jde souhlasit s tím, že vlastně pro Čvančaru nová pozice, ale v tom kontextu. Hrabal. Jo, a v tom kontextu prostě toho rozestavení si myslím, že to zvládnul. Zajímavý souboje, k tomu bych si chtěl tady trošku pozastavit, Mejdr Moskera. Ať to někdy bylo za hranou, bylo to ostřejší. Pořád jsem tam viděl i na konci zápasu, že ty dva, ať do sebe šli naplno, na protože si museli, byste ten souboj samozřejmě nevyhrál, tak tam byl takový ten vzájemný respekt, že si prostě plácli, řekli jo, sorry, něco. Jednu naložím já tobě, pak ty mě. Jo, jo, takže musím říct, že ať samozřejmě někdy to už bylo trošku na hranici faulu, nebo i možná to byl faul, tak pořád tam tohle to zůstalo a mně se, toho vlastně, mně se to vlastně docela líbilo. Moskera určitě žlutá a na konci i Mejdr, hmm. že hmm, To nevím. Moskeru si pamatuju, že? Moskeru si taky pamatuju. Hmm. Hmm. Ale jo, taky tyhle souboje měli úroveň. Hmm. Úroveň. No. Já zelenýho taky pochválím, jenom z toho důvodu, že hrál Wingbacka a hrál tam dobře. Uh -huh. uh, velice dobře. Vím, že tu pozici nemá úplně rád, že to jako není uh, jeho šálek kávy, ale tady to zvál dobře, líbilo se mi, že šel do těžší kličky, vyvezl balón, posunul ho dál, pokračoval v tom běhu, aby přečíslel uh, tu plzeňskou formaci, takže já musím říct, že právě tyhle odvážní výkony uh, dávaly ten ráz toho zápasu, jak Sparta hrála, protože to sebevědomí Myslím myslím, v určitých momentech v těch zápasech předtím Spartě chybělo, ať to bylo i třeba tím průběhem zápasu, například v derby, ale tady si myslím, že Sparta v tomto směru to vzala za správný konec a díky tomu i ten zápas zvládla. A myslím si, že i kus odvahy ukázala Brian Preske, když postavil do základní sestavy Filipa Panáka, svěřil mu pozici středního stopera, těžký post, spoustu soubojů s chorým, organizace hry, první rozehrávka, po delší době tak naskočit do takhle těžkého zápasu s tím, čím jsi prošel. Víme, slyšíme to, že koleno pořád jako bolí, že to není v topu, tak uh, bravo. Jo, skvělý, skvělý. A hlavně tam měl momenty, takový ty, oni byli v té trojce vzadu, tak on byl ten, který dokázal dávat takový ty průnikové přihrávky i třeba přes osu hřiště, kratší, ale viděl jsem třeba jednu těžší levačkou a říkám si, Tyjo, to nebylo úplně jako... záložníka přes, jo, přes útočníka, přes, přes útočníka a mezi, mezi středním no, záložníkem. Jo, jo. Skvělý a právě v tu chvíli si říkám, počkej, on je, on je pravák. Já říkám, že by neměl umět jako uh -huh. nahrát oběma stoper, ale no to no. byla to taková jako jistá přihrávka, že jsem se i pak ptal Jardy Zelenýho, teda vrzně pan je pravák, že jo? Říká, jo, pravák. Říkám, to, tak to ještě víc cením vlastně, jo, že, že, to takhle zvládnul uh, udělat ta, musím říct, že právě po takové době i z něj bylo číšit jistá dávka sebevědomí. A ještě z kováře, jak tam letěl dlouhý balon uhum. za obranu, napadal ho, už tam byl možná Forčem basy, teď nevím, ale mohl to odpálit někam, poslat to na auto zaparkované hmm. za staďákem, hmm. přehodil si útočníka na zem, rozhrát. To bylo, pěkný. to bylo pěkný. To bylo pěkný. No a pak jenom taky kaňka z toho zápasu, který se samozřejmě musíme dostat taky. A to byl Soboj. Reflektor. Jo, souboj chorý Serencen. Kdy chorý hlavou trefil Serencena a moc nevím, co víc k tomu říct v tom smyslu, že se divím, že teda ten zápas dohrál, protože ten umysl, tam byl jasný a ať se teda chorý vyjadřoval po zápase nějak, přišlo mi, že to je spíš vyjádření potom na disciplinárku, ale aby tam jak k tomu dal nějaký svůj pohled, ale z toho, co jsme měli možnost vidět, tak ta kontrola prostoru byla jasná. Já to řeknu ještě takhle. Uh, oni se tam spolu jako drželi on v tom souboji, já vím, že ten chorý samozřejmě absolvuje spoustu soubojů ze stoperama, kdy oni ví, že prostě do něj musí extrémně zajíždět, protože on jak je veliký, tak není lehký s tím ty souboje s ním vyhrát, ale to on to vůbec nemůže být zase omluva, a i kdyby tě prostě kopali a všechno, tak jako zautočit na někoho takhle hlavou do hlavy je prostě úplně mimo a kdybych to měl říct i do nějaký linky s těma zákrokama, které byly tuhle tu sezónu. A já bych rád ty zákroky dával do kontextu jenom této sezóny, protože zase pohled na určitý zákroky se mění vlastně sezónu od sezóny. Sezónu. Trošku se to prostě posouvá. Mění pravidla trochu, upravují jo, se. Není, schopni schopný najít linku často jako v pěti, v pěti po sezónách a vždycky vytáhnout jeden zákrok a říct, tady to bylo takhle a proč je to teďka tady. Já jsem vždycky, dobrý, začátek sezóny je těžký, možná některý uh, budou mít z začátku s tím třeba problém v tom, že nebudou úplně vědět, jak se to bude posuzovat nebo jaký bude ten metr uh, těch trestů, ale když to vezmu v kontextu této sezóny, tak v podstatě, uh, když Kuchta dostal pět zápasů, uh -huh. tak já to vlastně vidím úplně podobně. Umysl, záměr, kontrolovaný pohyb a já si myslím, že by to uh, nejspíš mělo být asi něco podobného. Uh -huh. Vidím to stejně. Já jsem třeba tolikrát pod světlama nehrál. Tomáš Chorý v tom vyjádření zmiňoval, že jsem mu balon ztratil v reflektorech. Ty tu zkušenost máš. Hmm. Je to možné, že ti to fakt jako stane? Tohle no stane? ale jako ten míč prostě letěl od toho souboje hrozně daleko. Ne, ale jako je, že je, je fakt no, možný, že jako se ti ztratí, ztratí. Jo, jo? Jako jo ale, ale já prostě v tuhle chvíli... Jako, že by se zase trkal jako jen tak do prázdna? Ne, tak to... Jako on se na, to, něj podíval, byl to dlouho potom, co ten míč letěl a šel do něj, zavřel jako oči a šel do toho útoku, já si si byl, říkám, jestli byl frustrovaný, oni se drželi, nebo on ho ten Serencen taky tam držel, tak jestli prostě mu chtěl trošku naložit, ale podle mě jako zrovna někomu naložit hlavou do hlavy je jako blbý, o to mě radši kopnou kolem když už teda mu chtěl dát od cesty, aby ho třeba nechal být, aby trošku ten Serencen znejistil, aby nebyl prostě tak, když to řeknu, jako v těch soubojích tak si jistý, vědomý, jo, přesně hmm. tak. Jak říkáš, na, na mi to, to sebevědomí. Souboji prostě. Jo, jo, ale tohle to, hele, to vůbec nemůžu hledat nějaký, už vím, že jsem mluvil s nějakýma novináři, a vůbec tam nemůžu hledat nějaký extra, jako, když se řeknu, polehčující okolnosti, něčeho takového, tady, tohle, tohle bylo promyšlený. Hmm. Hmm. Říkám, že to byla velká myšlenka, ale, ale myslím si, že věděl, co dělá. Po zápase vlastně vyšlo najevo, že už snad v poločase Brian Priske měl debatu s hlavním rozhodčím, nebo prostě po zápase zmínil, že už tu situaci samozřejmě viděl, že to bylo jako jasný, situaci mu vyčetl. Domácí kouč Michal Bílek řekl, že tu situaci ještě neviděl, že se na ní musí podívat. Překvapilo ho, jak rychle zareagovala komise rozočích. <laughs> Mně to přijde úplně zbytečný tohle z toho, že vlastně, že trenéři ti řeknou, že tu situaci Neviděli. Jsem mezi střídačkama, vím, jak to tam vypadá, jsou tam iPady, mají to bezprostředně, co se ten moment stane, ať je pro ně nebo proti ním, ví, jak to je. Proč tuhle tu formulku vlastně vůbec jako používají? Vždyť všichni ví, že to je lež. Hned to všichni ví. Na Bohemce možná penalta na, na Pilaře hned se rozčilovali, protože tu situaci věděli teď najednou to jako nevidíš, mě to přijde zbytečný, jako, jako klukovský. A tak já asi, ilko, jako a nevím. jo, ale asi tak všichni dokážeme číst mezi řádky, co si asi tak o to myslel, mm. Takže, nebo aspoň já to tak vnímám, tak nechci mu zase tady říkat to, co on neřekl, tak to si zase nedovolím, ale... a vlastně je to úplně jedno, co si ten trenér myslí, jo, tak buď to někdo teda jako řekne, tak jak to prostě je, jak to viděl, anebo, nebo si to nechá pro sebe, což by jako absolutně neměl mít žádný vliv na kontext potom toho hodnocení té situace, co se týká jako těch orgánů, který potom budou rozhodovat, jestli to teda tak bylo, nebylo a nakolik bude stopka a tak. Jo. A četl jsem hodně ohledně toho vyjádření té komise, že bylo takhle rychlý. V podstatě si myslím, že to mělo i tu návaznost toho, že Pavel Franěk byl v neděli na slávě. Přesně tak. Pavel Franěk měl, měl být vlastně var i na slávě Baník takže ta reakce je úplně jasná a já vlastně teďka úplně nejen kolik je přesně těch členů, který o tom nám rozhodují, ale když víš, že máš takovejhle velký zápas, tak já tak nějak si říkám, že asi všichni ty členové na taj takhle velký zápas koukají. Není možný, aby se dívali na všechny zápasy toho kola v tu dobu, kdy ty zápasy jsou. Takže prostě potom, když přijde nějaký ten moment, který tam je třeba trochu kontroverzní, tak oni se ho nejspíš, já nevím, ne, typuju, ale třeba se vyvednou, až v pondělí. daj si tam ten shot, sednou si k tomu a řeknou, co, jak a tohle. Tohle to byla věc, kde si myslím, že drtivá většina těch členů ten zápas viděla, ten zákrok viděla. A takže si mohli vlastně okamžitě říct, co si o tom myslí, jak by to oni vyhodnotili a přišla tam nějaká diskuze, proto i to vyjádření mohlo přijít tak rychle. A mně to vlastně nepřijde vůbec jako nic nelogického. A, a já vlastně dívnýho. jsem za to rád, že to vyjádření přišlo jako brzo, ale zase vím, že po nich nemůže štít, aby potom, když budou nějaký zápasy odstří. aby, tři. tady, no, aby tady po internetu začal kolovat nějaký shot. A oni si jako měli rychle všichni k tomu zrovna sednout nebo někde se potkat a jako vyhodnotit to. Nebylo to nutné. V tomhle momentu bylo nutné to, že to vyhodnocení přišlo takhle rychle v kontextu toho nedělního zápasu. A je to úplně v pořádku, vlastně to oceňuju. A najít tam v tom právě jako nějakou, jak říkal někdo, metodiku, jak jako, proč to přišlo teďka takhle rychle a tehdy takhle, no za mě to je logický, ne, mm -hmm. jo, to, že to byl takovýhle velký zápas, tak se dá asi očekávat, že na to všichni se dívali, jo? A... Tak byla sobota večer, sejdu hmm. se v neděli ráno, pak řeknu, hele, tak byla to fakt chyba, takže Pavel Franěk tam jet nemůže, tak pojďme někomu zavolat, kdo je teď doma hmm. na gauči ať jde dělat slávy s baníkem, to je zase vlastně blbost. Hmm. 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 No jasně. Takže fakt tohle řešení bylo naprosto adekvátní. Jo, A správný prostě. No. Mhm. Jolíček. Co? Jolíček. Jo. Jolíček nedáme? <laughs> to je, jak to je? <laughs> jo, jo, jo. jo. 0-2, prohrávala Bohemka se Zlínem po prvním poločase. Čekám, jestli to řekneš. A pak přišla otočka jako za tebe s Olomoucí. Jo, je to jsem nemyslel. Ne? že řekneš Caplárova pás. Ne, já to nemám rád, jo. já to nenávidím. Právě já jsem čekal, jestli to řekneš. Nesnáším to a nikdy to neřeknu. Kvůli tomu slovu pás, jo? Co? Kvůli tomu slovu pás? Kvůli tomu, jak to je jako každý to používá, je to strašně voposlouchaný. Nevím, ne. Mm -hmm. Neřeknu to. No a ale, se dostal do, do vedení. To je jako bez ničeho nic. Ten zápas jsem sledoval, protože jsem poslouchal koment si Homolky a debitanta Zdenka Volprechta. A? Nebyl špatný. Jo. Uh -huh. A Zlín jako fakt z něčeho něco dostal do vedení 2-0. Druhýho gólu pomohlo hodně Hujan Mačkovský, který se to do kasy trochu hodil po střele Čanturešviliho. A jako by nic nezasvědčovalo tomu, že by měl Zlín vodec prázdnou. Hmm. Jenže Bohemka sepla. A dokázal zápas otočit a rozhodující branku dal kdo jiný než Roman Květ. 86. minuta, hezky se podíval, kluci komentátoři říkali, že vlastně před zápasem přesně tyhle ty střely z těch pozic Květ zkoušel, padalo mu to tam, mm -hmm. takže nic neočekávaného a zase to vymetl. Když to nebyla úplně šibenice, tak gol, moc hezký. 12 zápasů, 9 gólů, dvě nahrávky, skvělé čísla, obecně on vychází samozřejmě datově velmi dobře a navíc je vidět, že mu evidentně i svědčí ten zájem, který kolem mě je, od, spekuluje se o Spartě, spekuluje se o Slávy, tak je vidět, že ho to motivuje a tam ta otočka musím za tohle rozhodně Bohemku pochválit, jak už si zmiňoval, není to poprvé, protože když jsem tam byl já, tak se nám povedlo tehdy zápas s Olomoucí, kde se prohávali 2 takový nulový výkon, byli jsme fakt jako, řeknu, chcíplí, ale zvládlo se to otočit, myslím, že v 94. dával David Bartek na, na právě 3-2, nebo nastavení. No jasně, tam jsem to taky. prošel, dal to tam jako fakt tam jsem euforie. Jos, jo. A myslím, že Bohemce se to povedlo právě s, Olmikem ještě jednou předtím. To bylo úplně stejný stav 0-2 na 3 -2. Takže Bohemka ten ty otočky umí a je to trošku jako paradoxní v tom, že Bohemci se vlastně ve většině té sezóny dařilo venku, doma jim to úplně nešlo, ale teďka se to otočilo, otočilo se to vlastně venku, jim to přestalo šlapat po vyloučení Jánoše v Boleslavi, potom teda byla Slávě, ne? No a teďka to zvládli doma se Zlínem a to si tvrdit, že se to se možná trošku otočí a že se Bohemce svíž bude dařit více doma než venku. Kouč Jaroslav Veselý řekl po zápase, že si přeje, aby ho květ ještě jednou poslechl, aby něco dokázal s Bohemkou, nevím, co to konkrétně jako je, jestli dotáhnout do top 6, nevím, nebo přesáhnout nějakou hranici gólů a ať pochopil jsem z toho vyjádření, ať jde pryč v létě. Hmm. A už teďko v létě, co bylo, tak měl květ údajně nabídku z Belgie, hmm. co jsem vůbec nikde nezaznamenal a vlastně mě to i překvapilo, že manšavt z Belgie si vyhlídl Romana Květa, mluvil si o tom, že je datově zajímavý. Mm -hmm. Víme, že Belgičani jedou data jako kráva, mm. mají laboratoře, všechny mančafty, Vyzbávají si Afričany, Skandinávce, Balkánce, úplně všechno, skupují to, úspěšnost mají slušnou, ne každý se povede, pochopitelně, ale vybavím se vlastně přestup krále z Hradce. Zaplatili, zaplatili výstupní klauzuly. 500 tisíc euro, myslím, že to bylo. Takže i v České lize si belgický manšaft v ne třeba tak profláklých týmech dokáže najít hráče a to je pro naši ligu určitě i nějaké ocenění. Ano, a hlavně motivace pro ty kluky. Mm. Že ví, že... že I zrace s Bohem, případně tak. se jako dá jít ven. Že, že, ta cesta není jak byla vždycky, mm. že jo, nejdřív to do toho trojky naší a potom ven. A u Květa, jak si říkal, co tady pronesl trenér Veselý, Hele, nevím. Já si vlastně myslím, že Bohemka momentálně je pořád podobně jako furt klub, kde ty hráči musí jít za tím, že to nějakým způsobem je ta přestupní stanice, že se dostanou do toho laufu, tomu týmu tím samozřejmě pomůžou, ale pak v rámci nějakého toho sportovního vnímání, toho sportovního chtíče prostě musí chtít jít dál. Ta Bohemka není stavěná jako klub, kde, kde, jsi schopnej, nebo by pro tvůj sportovní vývoj a obecně to myšlení bylo dobrý, aby si byl nějakou extrémně delší dobu, jo. Takhle, no já, já se to... se jako bavíme o mladších hráčích, třeba jasně, ne? třeba o no nějakých no, starších. no jasně. Takže já si myslím, že je to úplně přirozený a vlastně bohemka takovýhle hráče, ale musí chtít. Hráči kteří tam přijdou, odmakají, vyrostou tam dva, a hned roky. a půjdou dál. Hmm. Jo, a te nemůžeš potom to hráče předržovat, protože víš, jak to je, ty hráči potom samozřejmě jsou v nějakém driveu, drive, ale potom spadneš po nějaké době do takové té pohodlnosti, že už vlastně ti tam chybí ten motor. Jo, a, a, myslím si, že m, pokud on bude mít nějaký nabídky a bude to na něm, tak si myslím, že asi myslím, podle mě je správná volba, aby se posunul dál a ukázal, co v něm je. By the way, když tady máme ten zlín, co je Nejlínek a jeho budoucnost ve zlíně? Ale my jsme to vlastně řešili v tom minulém díle s Láďou Hampelm, já jsem si k tomu trošku to, že pro mě je zlín vždycky taková divná taková celo, celoroční šeť a že mají vždycky nějaký výkřik do tmy a že když potřebují, tak ten zápas zvládnou, nějak ho urvou. Ale já tam nejsem schopný úplně tam nic z toho jako vyčíst. Jako tu cestu, že by si třeba řekl, a jo, tak tady se o něco snaží, ale nejde jim to. Nebo tady v tom zápase jim to nešlo. nechci jim úplně křivdit, ale ty zápasy nejsou zase jako skoro nikdy okula hodící, No, což není úplně důležitý, ale vlastně oni nemají pak ani ty body. A nevím, co si úplně jako k tomu mám moc jako říct. No. Přijde mi, že tam, že tam jako něco chybí. Hmm. Co si to myslíš ty? Já s tobou jako souhlasím. No. Hmm. Taky bych čekal nějaký jako směr, kterým se zlín udá nebo vydá a řeknou si, OK, budeme tam spát mladý, nebo budeme cestou, že samozřejmě nevím, jaký tam jsou finanční možnosti. Hmm. Že skoupím mladý kluky hledový, jak jsme se teď bavili k Bohemce, z druhé ligy, který stojí třeba milion, milion a půl, budu budou mít chuť, hra, hlad, ukážuje, přidajme nějaký jako element, vidíme, že Hradec to zvládne, vzal si Ševčíka z Líšně, Kučeru si vzal taky z druhé ligy, dá se s tím hrát, tenkrát Slovan Liberec pod Trpišovským vykoupil celou druhou ligu, komplet, a hrál evropský poháry s těma klukama, takže to jako jde, já vlastně kdybych byl v tom takovémhle menším klubu, tak bych šel spíš asi tady tou cestou, mm. sázel na ty hledový kluky, Ralf Ragnick to taky jako říkal, že má rád hráče, který podepisují první profismu nebo druhou, třetí a víc profismu, když podepisují, tak už to neberou. Mm. Jsou kluci 27 a, a víc, už je neprodáš, stojí tě hodně peněz, ten svůj nějaký výkonnostní pík už je třeba za nima, proto i, i třeba jdou k tobě jdou si vydělat peníze, nemají k tomu nějaký jako vztah, nic je úplně jako nežené k tomu, aby se obětovali a rvali se za ten tvůj klub. Není to o tom? Hm. Já bych asi jako chtěl sadit na nějakou takovouhle cestu. Teď, kdybych tam byl, zimně se jako rozmýšlím, co s tím vlastně. Hm. Máš dvě možnosti možná. Buď to dohraješ takhle, jak to je a budeš doufat, anebo přivedeš pět hráčů zkušených na hostování, kteří ti budou stát bambilion, zachráníš to, a příští sezona asi je to stejný. Asi. Tak to tam tak nějak je. No. Je to jakoby těžký, já fakt nevím, kolik já. mají tam peněz. Jo? S čím oni můžou manipulovat, jak to tam je. Ale taky jako, nevím přesně ten směr. Máme tady šikovný mladý kluky, potřebujeme je ohrát, dokážou je tam vychovat, jsou tam, jsou tam zajímavý kluci, stoprocentně. Cedidle je v kolář byl v Národňáku. Tkář už Prosím. Tkáč je zraněný, bohužel. bohužel. pro ně. Takže určitě tam si ty kluci jsou, dej jim ten čas na hřišti a, a uvidíš, no. Hmm. Ale asi jako starý gluky bych úplně nebral. Hmm. Jdem dál. Teďka Milan Petržela. Hmm. To, to řekni, je démon. Ty jsi ty si tam připravoval všechno do toho včerejšího toho, tak <coughs> No co no, prostě 465 startů v České lize. Stal se rekordmanem, trumfnul o jeden start Jardu Šilhavýho, kouče Českého národního týmu. Rekord Šilhavého 23 let. Hmm. Byli jsme včera svědky velkého milníku. Nejedná se o góly, nejedná se jako o nic takového jako efektního na oko, hmm. ale prostě 465 legových startů, to je neskutečný že tak dlouho se udržíš na takovýhle jako výkonnosti a lece, že je o tobě zájem i v 39 letech, že nejseš do počtu. On nezbírá ty starty po minutě, po dvou, po třech taktický střídání v 90. Ale hraje od začátku. Má důležitou roli v tom svém manšaftu a jako pff, myslím si, že tu jeho kariéru doceníme třeba až, až úplně skončí. Za tři roky si řekneme, ty krávo, byly 11 z Plzni sedm let byl na Slovácku, možná ještě nějaký sezón nepřidá, ale on fakt jako nebyl zraněný. V Plzni zažil to bouřlivý období, ale nebyl na něj žádný jakoby průser. Hmm. Vyhybal se tomu. Nepochybil o tom, že nechodil na akce, na pivo, ale vždycky asi věděl třeba, kdy odejít. Zavčas, nebo se lasičkovitě protáhnul <laughs> a utekl z té akce. Ne, zlehčuju, ale jako fakt kariéra, jako, jako blázen. Hmm. A Jaroslav Šilhavý mu popřál, jsme měli nějakou video zdravici od kouče na mimochodem díky Petrovi Šedivýmu, který nám to video taky poskytl, ale říkal, že mu přeje 500. To je ještě jedna sezona. Hmm. Plus, že dohraješ tady tu. Hmm. Na to jsem zvědavý, to bude možná takový jako jeho honací motor, další práce, když jako v 39 se přemlouvat, tyjo. Ty, ale není, já, když ho vidím, jak hraje, jak funguje, tak vlastně v tom úplně moc nevidím problém. Jo, jako samozřejmě do toho Milanova těla nevidíme, ale i podle toho, jak, nebo co říká on, tak si myslím, že to reálný je. Ty jsi ještě včera do studia přinesl balíčky od Sportzů, kartiček. E, já jsem si ho rozbalil a měl jsem tam právě Milana Petrželu. Ty jsi teda říkal, že to není náhoda, ale nevím takže mám taky Milana Petrželu. Vůbec to nebyla náhoda. <laughs> takže ho mám doma. Mám ho doma, no. Ty jsi ho fakt jako vzal, jo? No, já, já znám takový pravidlo, co si rozbalíš, to Bůh nerozděluj a prostě jsem se ho musel vzít, no. Aha. Dobře, dobře. <laughs> no, z aktivní hrající hráčů může trumfnout Vašek Procházka ze Zlína. 434 startů aktuálně. Jsou na tom podobě, podobně s Vekem ale absence 30 zápasů, ztráta 30 zápasů, to je asi dost. Tenhle hmm. Ten ho hmm. Umila na to bude jenom od té pětistovce. Já si pamatuju takovou historku, když mě trénoval trenér Šilhavý na Spartě v Bčku, tak tam nebudu jmenovat, chodil jeden hráč, už se to možná x let zpátky psal na Twitter, tak tam byl jeden hráč, který byl tak nějak vyřazený sáčka a musím říct, že nás tam jako docela slušně masíroval každý trénink. Byla na něm nějaká frustrace, že byl prostě přeřazený, takže jsme dostávali každý... Že vás brousili, jo? Jo, ale hodně, hodně nepříjemný. a musím říct, že to jako už bylo hodně zahráno, když jsme třeba jako říkali i trenérovi, jako hele, se nechceme nechat jako zranit, protože Frér je naštvaný, že jo, to. Vyndali, no a on vždycky používal takový to, vždycky jako dojel, dobrý, stál, dojel dalšího, ještě mu naložil víc a Teď se jako už pak někdo, já už někdo to byl, se jako ozval, říká, co to děláš? Ty zobá, kolik máš ligovej? A tak a se ozvalo. 464, vole. A ten Šilavý se do toho vložil. A od té doby si to číslo pamatuju do teďka, jo. no, ale už je to nějaký ten pátek a, a Milan Jsem... ho překonal. No, mě možná to... napadlo jedno jméno. No, tak se, já ti to nepotvrdím, já si my, myslím, že by se ty věci úplně z tréninku extra jako měly vynášet, ale musím říct, že pro mě jako v tom mladém věku tohle to bylo uh, hodně nepříjemný a ač se s tím klukem třeba potkali později, jako mimo a vlastně to bylo v pohodě, tak tehdy si myslím, že takhle asi tyhle ty přerazení do těch B týmů já se nemělo fungovat, protože vlastně vím, že my ty mladí kluci, když jsme tam tehdy byli, tak jsme samozřejmě těm, těm hráčům zlíželi, mm. protože to pro nás jako byly persony, který mm. uh, tu cestu už nějakou ušli a dostali se tam, kam jsme se chtěli dostat my a myslím si, že tady tou formou je to zbytečný. Ať mm. Ač si zase nemyslím, že by jako ty starší kluci jako si tam neměli zjednávat ten respekt, jo? Že, že zase v tom fotbale nějaká ta hierarchie prostě jako funguje ale pořád by to mělo být v nějakých jako mezích za první slušnosti a rozhodně by to teda nemělo ohrožovat zdraví. Martin Abraham? Ne. Ne? Dobře. Slávy je baník? Slávy je baník. 3-1. Všechny góly padly ve druhém poločase. Úvodní 1-0 Slávě. Filip Kaloč vlastní. Smolná trefa. Těžký. Šel na přední tyč. Byl tam správně, aby se před něj nedostal Slávista. Jenže to prostě lízneš, no. máš to nechat propadnout za sebe. Nemůžeš. Asi ne, no. Já jsem to říkal včera. Nemůžeš, no. Teď si vem, kdyby za tebou běžel jako hráč. Uhneš hlavou, no. to tě, to tě sežerou. No, no ale říkne. kdyby za tebou běžel hráč, proběh to a právě to tečoval on, tak si to budeš vždycky vyčítat, mm. že Budou tě vyčítat druzí, samozřejmě, protože nikdo neví, jak bys to potom trefil, že by to šlo takhle za teče A vlastně uh, to Kopal úsor, že jo? Mm -hmm. A v podstatě taková ta poučka, i když ono to většinou platí z těch trestňáků ze strany, ale i tady, pokud to všichni ať to proběhnou, tak to jo. spadne na zadní tyč, protože Goldman celou dobu čeká, že to někdo trefí a ta jeho reakce na tohle je vždycky jako velice těžká, takže uh, i teďka se tohoto pravidlo slávy vyplatilo a jak říkáš, první gol vlastní Kaloče. Za pět minut bylo srovnáno, roh Šehyče našel hlavu nehlídaného Fleischmana a jedna jedna. Dokonale kopnutý, dokonale zvládnutý signál. Myslím si, že e, jasně víš, jak kdo koho má bránit, že tam je blok a tak. Ale když některé věci zahraješ dobře, tak na tomhle tom malém prostoru, když máš ten útočící e, hráč rozběh třeba nějakých 5-6-7 metrů a dostane se už do nějaké pozice, e, vlastně nevýhodný pro toho obránce, tak už s tím nic neuděláš. A když jsou ty věci dobře sehraný, tak. E, ty už ani, nedrkneš, nemůžeš jako drknout tělem, ty už víš, že tu hlavičku nevyhráš. A někdy vlastně ve finále můžeš udělat takřka všechno správně, co týče jako obrany, ale tomu gólu zabraní nedokážeš a tohle to si trofnu tvrdit, že je jedna z těch situací, možná se tam dolů udělat trochu víc, ale to vůbec neznamená, že by to tím gólem neskončilo, protože bylo dobře kopnutý, Flashman, dobrý timing, skvělý výskok i dobrý úder, takže e, opravdu jako hezká standardka a baník to v tomto chvíli zvládnul. pak si show ukradl pro sebe Matěj Jurásek, dva góly, 73. 79. minuta, je dřív pocem kam než, naznačí možná, že budu nahrávat Douděrovi, vemu se to pro sebe, vystřelím na bližší a 79. dáte mi tolik prostoru, tak já se to navedu, u Sora jsem viděl, jak to dává s Rakovem, tak to zkusím napodobit. Něco podobného. Gól první a druhý ligovej. Jeden chytrej, mazaný, druhý nádherný. No. A určitě nasadil brouka trenérům do hlavy, aby ho dávali na plac častějce. No tak na takový té tabuli, co často mývají trenéři v těch kancelářích, kde máš ty hráče, tak si myslím, si že máme jo, tak tam jako možná tady na té pozici pravýho křídla jako poskočil o pár políček víš. Z Romana Kovaříka vyšel možná před Kristýnu. <laughs> jo, jo, tak nějak. No ale pojďme se teda ještě i vrátit vzhledem našemu hostovi tady k tomu i k tomu druhému gólu který dal Slávě, kde vlastně Jurásek dával někde na, na ještě obrané půlce Slávě míč na Olenku. Pozor, David Jurásek, musíš už rozlišovat. Jo, jo, jo promiň. David Jurásek a tam Defe, Defe se snažil tu přihrávku vystihnout. Byl tam dřív a Olenka ho trefil. Trefil do nohy. Foul. Foul ale akce pokračovala, rozhodčí od toho byl dobrých třeba, nevím, 25 metrů. A pozor, musíme říct první věc. Ukázal vlastně výhodu. Ano, ukázal výhodu, to znamená, že on to z té pozice bylo to těžké, mm -hmm. obě nohy natažený, vyhodnotil, že byl faul na Olenku, proto tu akci vlastně nechal jako pokračovat. Ale to se může stát, jo. To fakt to pro ně nebyla úplně přehledná situace, navíc jako stál bokem, takže. OK. Vyhodnotil to, ukázal výhodu pro Olenku, Slavě šla dopředu, přišla předávka na Tesla, který si myslím, že byl trestu hodně volný. Pojezdný hodně odstoupil. Odstoupil pojezdný, takže vlastně myslím, že když se na tu předávku dostal, tak si myslel, že přijde kontakt, ale někdo mu nejspíš z hráčů zařval sám a on se s tím otočil, posunul to doprava, a tam už si říkal, že Jurásek si s tím dokázal poradit, a ještě bych tam vyzvědnul uh, heroický sprint uh, Davida Douděry, který vlastně díky tomu, že nebyl líný udělat ten tandem i takhle v hloubce toho Vápna, tak uh, odlákal Fleischmana a dal tomu uh, Juráskovi, potom Matěji Juráskovi, teda abys mě zase nechytal, uh, tak dal víc prostoru uh, na to zakončení, jak se říkal, chytrý na tu přední teč. Ale ta situace se samozřejmě zkoumala varem a... Uh, Teď se k tomu trošku, tež, trošku to rozebereme, protože Jež... je to mraky, je to tady každý kolo. Já už si těším, až bude teďka konec půl, té půlky té soutěže, protože je to jako furt dokola a dokola a už mě to vlastně nebaví. Hmm. Ale v tuhle chvíli... Já už budu ani vařit. <laughs> Přivejte budu vodu, budu varu. A... Jo ne, zase, co se stalo? No, jako, je to sice jako úsměvný, ale bohužel už v některých případech je to pravda. Ale... VAR to zkoumá samozřejmě. A jak jsme byli na, na tom meetingu s, s rozhodčíma, tak VAR zkoumá celou tu akci. E, nepočítá, ta, ak, vlastně tady tohle se ruší, pokud by třeba se dostal do držení ten faulovaný tým. To znamená, že by Baní... Pojezdný přeskočil Tecla, ano. vypíchl to, chtěl rozehrát, ztráta sláve šla zase Ano, do takže takže akce. by se ten už už vůbec by to neskoumal var, že tam uh, ten faul bylo. To se nestalo. sláve měl co do mít v držení. Ale uh, je na citu rozhodčího není určená žádná uh, stopáž, jak dlouho se ta akce uh, bude Zpětně vracet. zpětně vracet k tomu momentu. Je to prostě na citu rozhodčího, jak moc to vlastně ovlivní uh, tu akci, jestli to získá ten tým opravdu nějakou velkou výhodu. V tu chvíli Olenka in Defe běželi zpátky vlastně ke slávesické bráně. Jo, nebylo to tak, že Olenka uh, fauluje Defeho a vlastně si vezme míč a utíká s ním na dva na jednoho. Jo. To je prostě velký rozdíl a je to na citu rozhodčího, jak on uváží v tomhle tom, aby se vlastně ty akce, kdyby tam přišlo nějakých, já nevím, 50 přidávek zpátky, tak aby se nevracelo co něco, se, co se, co bylo, se jako četím. může stát. Jo. U rohového praporku máš balon, Manchester City jsou na to specialisti, získají míč u rohového praporku, přijde postupný útok na 50 přihrávek, zakončený gólem, ta akce potrvá minutu a půl jo, jo. a přece se nebudeš vracet zpátky k tomu to tak. Takže tady tohle úplně není specifikovaný, ale vlastně to, jak jsme to slyšeli, že by to mělo být fakt úplně v nějakým těm, tom kritickým momentu té akce, kdy ten tým získal nějakou velkou výhodu, tak mi to vlastně jako uh, ladí, jako do toho, jak oni to metodicky nám tehdy vysvětlovali. Uh, hodil nám trošku do toho vidle potom samozřejmě rozhodčí, který přišel po po zápase to vysvětlit tu situaci a ten řekl, že ani on, ani var, tam ten faun neviděli. No tak já jsem ho tam zase teda viděl ale jak říkám, já jsem s tebou na jedné lodi, tak jsem ho viděl. Ale jak říkám, je I David to vedkali voda? Jo, Slavista, jo, jo, jo taky jo, jo, viděl favu. Ale je to je to zjevný pochybení vlastně. I kdyby no. se to mělo vracet. Hmm. Jo, je to takovýhle zákrok, že oba dva jdou nataženou nohou. Je to zjevný pochybení, jo. Ne, neberme teďka to ten časový interval, ale obecně. Chtěli bychom, protože zjevný pochybení je, že se 9, 9 z 10 shodne na tom. Což tady vlastně ve finále naplněný bylo. Tam je potom hmm. ten časový úsek, jestli to jak moc to ovlivnilo tu akci, ale eh, podle mě opravdu nechme těm rozhodčím prostě možnost na tom hřišti, aby za první na nich byla ta zodpovědnost, ale čím víc my budeme opravovat každý to jejich rozhodnutí, který není až tak jako jasný, který, na kterým se shodnou lidi, který to chtějí vidět trošku objektivně, neberu takový ten klubismus, že vím, že samozřejmě fanoušci chtějí, aby ten jejich tým vyhrál, ale mají trošku zkreslený pohled někdy i vědomně, že prostě chtějí, aby oni byli blíž těm bodům a tak, tak pokud se na tom jako neschodne drtivá většina těch lidí, tak by se nebo lidí, těch názorů, tak by se ty rozhodnutí asi jako měnit neměly. Blbý je, když potom je něco jako zjevného a ono se to stejně udělá jinak. To už potom jsou chyby. Mm. A s tím... Tak můžeme dát i příklad, to je třeba Tomáš chorý. To je třeba Tomáš chorý, uh, Plzeň Sparta. Tak myslím, že tam se. Ta tam se mělo měl opravovat určitě. Tady v té situaci bylo několik proměných, no. hmm, hmm. jako ale jak říkám, probaník vlastně jako krutý, v tom smyslu, že uh, ty kluci cítí křivdu, uh, ale podle toho, jak se to, jak se to má posuzovat, <coughs> tak já si myslím, že. Tady, že, že já, si a, my... já si myslím, že i kdyby on vyhodnotil faul ten VAR, jakože, ho teda jak říkali, nevyhodnotil, tak si troufám tvrdit, že by to asi jako se nemělo to, no. nemělo ten gól jako odvolávat, ale to říkám, je to na citu rozhodčího. Řekni mi ty, takovýhle zákroku je podle mě pět za zápas. Hmm. Jednou to je písknutý tak, jednou tak, jednou se to nechá, je, pak je výhoda. Není to vlastně situace, která je jako fakt jasně daná, hmm. že by si hned ze hřiště řekl jasný faul, baník má standardku. Hmm. Nehle, to, to znáš prostě z těch zápasů, tam do toho jdeš jako natvrdo. Kolikrát jako není moc zápasu, kdy odcházíš z toho zápasu a nikdo tě netrefí kolíkem do, nešlápne ti na nohu, při, přesně při takovémhle vypíchnutí na dlouhou hnutě tě netrefí potom, ale jako, hlavně to jako chvilku bolí ve finále, ani nemusíš jako padat, jo, někdo to dokáže prostě ustát, jako bolí tě to třeba fest, ale víš, že uděláš pár kroků, navíc jsi prostě v takovém jako laufu, to tělo je rozpumpovaný, že to dokážeš prostě přejít, jo, a trofnu si tvrdit, že fauly z toho jsou v nějakých třeba 20%, že zbytek, když takovýhle rány inkasuješ, tak se vlastně hraje dál, mm. protože ty vlastně rozdáš jako dost podobně v těch, jo, jo. Těch situacích, je to přece jenom pořád ještě kontaktní sport. No. Jo. A je když tam na, na tvrdo, prostě, je když tam, říkám, ve sprintu, na dlouhou nohu, ty třeba víš, že tam jsi později, jdeš tam. Uh, já, já, si myslím, že, že tohle je prostě jako běžný zákrok. Mohl to pískat, kdyby to písknul, Uh, on to teda neviděl, ale kdyby jako zapískal foul, tak mu nikdo nic nevyčte, protože samozřejmě i slávisti řekli, že tam ten foul byl jasný, že Olenka tam byl později. Defe startoval až za ním, ale dokázal se vlastně před něj dostat a tu nohu tam měl rychleji, a ten balon hrál on, takže a uh, asi bych to asi víc, víc uh, se v tom asi nemusel pitvat, protože by to asi nepřišlo až nějak tak, jak říkám, zjevný pochybení. No, s tím zjevným pochybením já mám jako všeobecně problém. Hmm. Některé věci jako fakt bych nechal na hlavním rozhodčím, ať se na to podívat, Várač mu nabídne záběr. Hlavní rozhodčí se nějak rozhodl na hřišti, tu situaci viděl ze své pozice a vár by mu měl nabídnout záběr, který vlastně jde jako fakt, je hodně kontra proti tomu původnímu rozhodnutí. A fakt, jestli rozhodčí se rozhodne pro penaltu, tak VAR musí říct OK, to nebyla za mě penalta, a musí o tom být vlastně přesvědčený. Hmm, hmm. Ale jakmile čekáš tři minuty, čtyři minuty, pak tě zavolá tak to už za mě jako nemá vůbec žádný smysl tam ani chodit. Hmm. A tohle to je jako problém, se kterým já se peru, že chceme zkoumat nějaké jako drobné věci a to je přesně to, co říkáš ty. 8-9 lidí z 10, ať se na tom shodne. Ale my voláme rozhodčího k situacím, kdy 4-5 lidí řekne, hm, to bylo takhle a ten zbytek řekne, to bylo takhle. To je naprd. Hmm. A to se vykašleme, všechno se to zrychlí. OK. Pak ať si to vyhodnotí komise, ale nechte to být, ať se hraje, ať se neřeší, nestojí čtyři minuty, pak se jdu podívat, vidím situaci. Teď samozřejmě i toho hlavního tím dostaneš potlák, že to dlouho hledáš, pak mu tam něco nabíne, říkáš mu nějaký svůj pohled. Ne. A jako nejistý ten no rozhodčí, a já se nedivím, to je jako, no jako nejednou To by hlavně proběhne ten celkový vlastně shitstorm, který se seběhne, víš, po tom zápase, protože už si říkáš, ty, to asi bude prostě, a já jsem to prostě viděl takhle mám takový úsudek, Když někdy je špatný, no tak dostaneš, dostaneš, trest, jo. Bohužel takhle to je nastavený, jinak to neuděláme, nejsou, uh, lidi nejsou roboti, navíc třeba zrovna uh, jsou tam někteří rozhodčí, který začínají, nemají tolik zkušeností, takže je to jako jedno s druhým, ale vlastně, jak říkám, už je to hodně, poslední třeba tři, tři, čtyři týdny neřešíme takřka nic jiného a tohle to vlastně ve finále byl jako hodně jako mírný kontakt na to, až to jsme nějaký, nějak jako řešili a, a je to asi zbytečný a, a vlastně si myslím, že e, mohlo to být asi formulování trošku jinak, ale za mě ten gol podle mě měl platit. Mm -hmm. Všechno z České ligy? Koukám na to, že už mám tady, jsem tady na konci papíru. Ještě máš druhou stránku, nemáš tam něco ne. napsané? Ne? Tak jo, tak Arsenal má nejlepší start po 13 letech, pardon, po 13 zápasech. Mm -hmm. Nejlepší start v historii klubu, 34 bodů, mm -hmm. výborný. O víkendu se sekla Chelsea. Mm -hmm. Oba vyvali bývalý hráč Arsenalu, kapitán, 8 doteků s míčem, než byl vystřídaný. Mizerný výkon, vychutnali si ho fanoušci na sociálních sítích i hráči. Arsenal, první tým, který vyhrál třikrát po sobě na Stamford Bridge, na čele ligové tabulky. A Arsenal je jediný tým, který skóroval v Premier League ve všech zápasech. Děkuji za pozornost. No a máme tady taky Ligu další <laughs> další kolo. Ještě tady teda dohrávka, jak si říkal, Sparta Slovácko a taky Plzeň Pardubice. Ne, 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 Plzeň Plzeň, Plzeň Brno. Brno. Pardubice, Plzeň je poslední kolo. Těším se na zápas Sparta Slovácko, protože samozřejmě už to byla nějaká historie z té minulý sezóny, kde si myslím, že Sparta má Slovácku co vracet. Oba dva týmy vyhráli v tomhle tom kole, Sparta velmi důležitý zápas pro ně, jak už jsme se o tom bavili před chvílí, no a Slovácko už zase nemá tu Evropskou ligu, ač teda si myslím, že pořád v nohách asi nějakou únavu cítit budou, tak se na to fakt těším, jak to bude vypadat, protože si myslím, že ty šance jsou dost vyrovnaný, ač favoritem je Sparta. 1.72 kurs ve Fortuně na výhru z party. Remíza 4,1 a výhra Slovácka 4,7. Hmm. Plzeň 1,31, ještě větší favorit. Remízu můžete sázet v kurzu 5,6. Že by Plzeň ztratila dvakrát po sobě, moc tomu nevěřím. Tak stát se to může, ale myslím si, že že Brno nebude asi tak kousat, že by měli nějak extra Plzeň potrápit, ale... Uh, stává se to. Já si myslím, že by mohla ztratit, pokud předvede podobný běžecký výkon jako proti Spartě. Nebylo to úplně ono. Kluci... Byl takových cíplí, no. No, to řekl Ten drive hezký. tam úplně jako nebyl, ač... Já si, ale já si dost, dost si jako budu stát teda za tím, že si myslím, že je fakt jako překvapilo to rozestavení Sparty v tom, v jakých pozicích vlastně oni nesváděli úplně ty duely tak, jak jsou zvyklí, ale vlastně, že vždycky nebyli úplně v dobrý pozici, hledali toho hráče, ke kterým se vlastně posunout a nebyli schopni to řešit tak jako jednou myšlenkou, jak jsou prostě, jak jsou prostě zvyklí z té předchozí sezóny klidně, hmm. Každopádně já věřím Blzně, jedno co jedno. A Sparta teda? se slováckem. ty říkáš jedna? Nevím, nevím, jako já zbraně, maj, zbraně mají má i Slovácko jako velký, jo, není to úplně jednoznačný. A Martin si vidí, to umí nachystat hmm. na soupeře těžký. Hmm. Teďka upřímně přesně nevím, jak tam je teďka Marotka Slovácka. Navíc ještě se hraje v týdnu, což Slovácku šlo, i když nepostoupila ze skupiny, tak ty zápasy v týdnu měly jim větší šmrnc hmm. z jejich strany, u víkendu vlze to bylo trochu trápeníčko, protože před víkendem 13. pozice, jako nic moc, Pohádovej zástupce, není to samozřejmě nějaká jako dramatická, drastická ztráta na pomalu jako top 6, ale čekali jsme Slovácko určitě víš. Hmm. Uklidnili se a na Spartu, a nechci jako říct, že jedou překvapit, ale jako Spartu čeká nechutná šichta. Ale Slovácko hrálo dobře v tom posledním zápase, mělo jako docela dost šancí. Spartu by se má? No, nebyl to úplně jako takový lehkonový výkon, mm. ale jo, šance měli, aby odskočili na dva, možná i na 3 -0. Výhra jako zcela zasloužená, ale už jsem viděl slova skoro jako líp. No. Mm. A docela ten dosky, musím říct, že mi přijde, že jako zápas prostě jako no. Šikovný. Mm. Můžeš použít taky na třech pozicích asi. Hmm. hráč. No a teď se ještě můžeme skočit teda rovnou k víkendu, co bude. Další kolo. Sparta Budějovice, výroční drezy. Mm. Hezký. Zajímavý. Jo, zajímavý. Bílý. Celý bílej a máš tři pruhy, že jo? jo žlutá, červená. A já jsem si říct, že jsou to nějaký vycházkový trička, protože jsem nějak o tom neslyšel, až, až potom jsem si to přečetl, tak jako vypadají zajímavě. E, ta úspěšnost, ty si říkal, že není asi tak velká z party, když no, hraje v nějakých... Už zaváhali, no, no. párkrát. My jsme v Český Budějovice, tam byla nějaká ztráta domácí, hmm. když nastoupili ve výročních tresech. Každopádně to je tradice od roku 2018 se hmm. myslím. Hmm. No, takže Sparta s Budíkama, Zlín, Slavia. Slavia posledních pět zápasů se Zlínem vyhrála. Myslím. Jako mě to nemývá jo. úplně jednoduchý. Byla tam i nějaká ztráta. Mm -mm. Posledních, jako už dřív. Posledních pět C zápasů. Celkově myslím, že... pět. Jo, jo. No, já, tak, jak jsme se bavili o Zlínu, tak tam úplně nevidím moc možností, že by slávie mohla ztratit, ale oni, pokud dokážou ten zápas ztransformovat do nějakého právě boje, tak jo, tak tam asi šance je, ale to máš šanci s každým, že jo. Když mu to znechutíš, rozbiješ to. Musí hrát skvěle do bez vybere jediný chybičky, jako třeba na letný 0, -0 hrozit z breaku a být jako fakt nepříjemný z breaku. když už ho máš, Já, tak ho dotáhnout a ukázat, hele, jsem tady, Musí se mu taky počítat i do ofenzivy, hmm. ale čekal jsem jasně, že by něco podobného mohli zahrát z Plzní, nestalo se, bavím se o Zlínu, hmm. no a teď přijde jako další velký favorit a nečekám asi jako nic jiného než dvojku, no. Hmm. no zlín má podle mě jedinou možnost toho, že budu hrát v defenzivě, ušetřit tam nějaký síly na to, aby když už to dostanou do toho breaku, aby to dokázali v nějakém větším počtu podpořit a potom samozřejmě být efektivní, co si myslím, že pro takovýhle tým proti Slávy je klíč. No a Plzeň v posledním kole jede do Pardubic, takže do Prahy, do Dělíčku, hmm. 1.52. Hmm. Nevíme samozřejmě, jak dopadnou s Brnem v týdnu, Asný. ale si se fakt jako čeká, že z toho zápasu uděláš 6 bodů. Trošku říkám, že v těch standardkách, když si tak nějak. No, mám hlavě, standardky, to je... Jako, jak mají Pardubice poskládaný tým, tak tam uh, si myslím, že se dál. A teďka ještě Pardubice inkasovali tu branku, ne? Uh -huh. uh, Tomáš to úplně sám. Tomáš sám skoro u toho. Ještě, ty, ještě ti řekne v rozhovoru, že zavřel oči. <laughs> jo, jo. <laughs> no, takže to, tam to úplně pár dobice ale obecně ta Věšková převaha si myslím, že na straně Plzně bude, takže kdyby jim to neklapalo nějak herně tak e, po těch standardkách si myslím, že se nějaký šance určitě vytvoří. Já ještě vypíchnu zápas Jablonec Boleslav. Za mě je jako to takový jsi... strašně nečitelný. Vypíchnem skoro všechno, protože no. já chci ještě já nechal, já jsem tě ho chtěl nechat, Ale Jablonec Boleslav, je, fakt jako nevím. Jablonec ti jedno zahraje dobře, pak špatně, prohraje, pak vyhraje, když hraje špatně, pak hraje dobře, nedává góly. Uh, teďko prohrál v Olomouci bez vyloučeného Sejka, se to bude mít nějaký jako postih. Bolka Dvakrát po sobě dostala po třech gólech, na jedno čistý konto. Teplicím nedovolí ani Tuk, který má hmm. dopředu Něnga s Žákem, hodně nebezpečný uh, útočný duo. Hrozně nečetelný zápas, tam podle mě může být úplně cokoliv. A kdyby se měl něco sadit, tak góly. Jak je tak taky Boleslav, hmm. že se, že prosadějí. Hmm, to s tím se asi dá souhlasit. Taky bych nějak takhle viděl, protože typovat vítěze toho zápasu i pro mě je teda dost těžký ale hraje tam horejš o svoji budoucnost? No jako... Ty jako trošku se mi to nabízí, teda jo, ať... Jako kdyby to nezvládnu, tak hmm. asi určitě bude jako velký červíček o hlavě šéfa pelty přes hmm. zimní přestávku, co s tím, co, co dělat. Jako ono jo. fakt v některých zápasech nehraje už špatně. Jo, jo. Ty šance si vytvářej, ale vody nejsou. Hmm. A pak jako je otázka, jak to chci hrát. Protože za Petra Radej, co si budem, tak herní projev třeba nebyl jaký, ale body byly. Hmm. A když nebyl herní projev, nebyly body, tak byl odejit. Hmm. Což byla minulá sezona. No, ale jako, důležité je taky to fungování v tom klubu a v tom, jak vypadají i ty tréninky. Jak vlastně možná to někomu bude znít jako blbě, že samozřejmě důležitý jsou jenom body, ale když už se odvoláváš toho trenéra, který třeba přišel s nějakou jinou vizí, kde ta práce může trvat, dobře nemusí si ti začátek sezóny, ono potom se to všechno, když to řeknu, transformuje trochu hůř. Ale já bych asi nebyl úplně zastánce změny, pokud tam pokud to nějak v tom týmu funguje, tak kabina je nějak dobře nastavená a není tam na nich nějaká deka, co se týká toho vnitřního fungování, tak já bych asi zastánce nějaký změny nebyl. No a co teda baníček s Bohemkou? Bohemka v Ostravě neumí? Vůbec. Z dlouhodobě? Vůbec neumí, ale dařilo se jim venku do toho zápasu i s Boleslaví. Jenže Hapal doma, 2x3-1. Hmm. Slovácko a Volka. A, a Baník se zvedá. Hmm a zvedá se herně. Musím říct, že tam jako vidím to, že ty kluci trochu pokřálej, že i jak jsme zmiňovali včera ve studiu, tak, tak ty jsi to zmiňoval, ne? já jsem zmiňoval, že oni samozřejmě trénují teďka mnohem víc různý herní věci, poziční hry, aby ty kluci se dostali zpátky do takové té přirozené kombinace, že stačí si opravdu odskakovat na těch pár metrů, vytvořit tu nabídku a můžeš si být jistý dál, že když nebudeš úplně volný, ale vytvoří si tu pozici, takže potom tu nabídku ti vytvoří někdo jiný. Takže si vlastně mnohem víc dovolí. A vidíme kuzmanoviš štetor dokážou se dobře prolínat, chodí do té nabídky. Takže ba nikde nahoru. A myslím si, že by tohle mohlo být hodně zajímavý zápas, protože očekávám to, že Bohemka bude hrát venku svůj standard dobře dozadu. Ale potom mají hráče na to, kteří dokážou e, zaútočit, dokážou ty útoky dokončit, a taky standardní situace, e, například i auty, který třeba Petr Hronek zrovna tam bude mít e, dobrý, protože tam je vel, velký prostor na rozběh. I, takže zí přestartan. Jo, jo, nebude limitovaný, <laughs> takže to může jít daleko a a tady Bohemka samozřejmě tu svoji sílu má taky. Jsem rád, že si potvrdil tohle moje tvrzení, protože ředitel nasadil jiný zápas jako odpolední hlavní vysílací, ale přesvědčil jsem, že tohle je ten špil, který chce divák vidět. No, tak to je úplně jasný. Takže na Bohem, baník Bohemka se nekoukejte, protože to je vždycky, když jsou nějaké takovéhle predikce, <laughs> že něco bude dobrý. To si říkáme, když třeba se tam potkáme před tím zápasem, že máme docela dobrý pocit, tak tak potom hledáme pár momentů v zápasu, který můžeme zviditelnit, protože to je nekoukatelný. A propo, bude to poslední zápas Petra Hronka v Tresu Bohemky? Podle mých informací, který jsi mi potvrdil, že jsi to taky slyšel možná, tak asi ano. Končí mu smlouva v létě? Hmm. A je to v podstatě to, co jsme se bavili u Květa. Jako logická linka když se ti nějak je, je, daří. Je to starší. jako by líp, no, jo, 5 jasně, let. jasně. Jo, jako, uh, Petr Hornek je, je, starší, ale tam už vlastně už vůbec nemáš na co čekat. Jo? Hmm, vlastně. jo? a když to řeknu blbě, kdyby šel na zkušenou a nedařilo se mu, tak on je ten hráč, který, když se by se do té bohemky vrátil, tak tam může hrát x dalších let a navíc do toho jejich stylu, který oni teď praktikují, on se prostě bude hodit dál. Jo, takže byla by chyba. A já, co mám tak informace, tak vím, že už rok zpátky, možná rok a něco, už tam kolem Hronka kroužil jeden klub na hostovačku přes řeku. Ten vůříka říkat ani z který řeky na kerou, ať si to každý nechá. A vím, že tehdy Hronek upřednostnil zůstat v Bohemce. Takže teďka si myslím, že už si to úplně ujít nenechá, protože potom ta sezóna Bohemky, kdy on nešel, nebyla úplně dobrá tak nějak si říkám, že možná i trošku zalitoval, že neskusil novou výzvu o něco dřív. Hmm. Jsem zhravej, jak to dopadne. Hmm? A teďko přemýšlím, jestli myslíš Botič nebo Vltavu. <laughs> Ale ty tam už nic máš, ne? Ne, všechno. Jsem vyčerpaný. No dobře. Doslova, stával jsem v pět. No dobře, bylo to dost zase klasicky, ale myslím si, že až na nějaké věci, které jsou euh, nemilé, tak to byly docela jako zajímavé zápasy a <sat foreign language>. i překvapivé výsledky, takže i překvapivé rozhodnutí některých trenérů, který vedli křp... k překvapivým výsledkům. <ti Fragen> no, takže euh, díky, moc, díky moc za pozornost nejenom na audio platformě, ale také na YouTube. Uh, a já ještě zmíním jednu věc, Vážím si toho, že nám píšete různé vaše názory v nějaký tý konstruktivní podobě, kde opravdu se s mnohými z vás dá diskutovat dáte k tomu i vlastní pohled, protože třeba i pro nás je dobrý vidět to z té druhé strany, jak to třeba vidí fanoušci. A oceňuju to, že to jsou jako podnětné věci do diskuze a že to není jenom nějaký kydání hnoje a nebo nějaký hloupý výlevy. Takže já musím říct, že díky za to často si spoustu těch pří, příspěvků přečtu a i vám na ně reaguju a musím říct, že i pro nás je to si myslím slušný feedback a vhled do té věci, co se týká pohledu fanoušku. Mně teď přišla nabídka na mail brankářský set CCM. Asi bych měl dělat hokejový podcast. Jo, takhle. Jo, už vím, vím. Jo. Ty umíš, ty umíš bruslit? Samozřejmě. Aha. Ale nikdy jsem nechytal. Ale tak jako dispozice na to máš docela dobrý, no. No všechno mám dobrý no, jako, dispozice. Akorát aspoň, něco mi nejde, no. Jako, aspoň v tom hokeji se došáneš pod břevno, no. Takže... Hm. To no jo, no. Je často to ukončit. <laughs> Začíná to smrdět jo. od <laughs> Díky moc za pozornost. Mějte se a zase příště. Ahoj. Mějte se. Ahoj.